Jestli na tomhle kanále ještě máš přihlášený odběr, tak se ujisti, že si ho přihlásíš a zaškrtneš si zvoneček, aby ti neuniklo žádné nové video. Taky samozřejmě nezapomeň na tlačítko lajku. Díky a užij si dnešní video. Dámy a pánové, vítejte zpátky na mém kanále a dneska si zahrajeme hru, kterou jsem bral kámo třeba před 7 lety na základce ve školu pod lavicí. A ta hra se jmenuje Pou, budeme se starat o moje malé hovínko, které budeme muset krmit. Takže, jestli bys chtěl jako tuhle cestu, ve kterém se budeme spolu starat o tohle moje hovno, no jestli bys chtěl prostě pokračování, tak 2000 lajků, jo, takže mi tam do komentářů, kdo z vás tuhle hru hrál. A dámy a pánové, jdeme na to, jo, jdeme se o něho starat. Vítej v Pouvovi, ježišmarja, je tak roztomilej sakra, no každopádně musím, já ho první nakrmím, protože mu sakra dochází Hunger Bar, brácho tady máš, no jo, dej si pořád, ježiš, ty jsi špinavej sakra, musíme tě vyčistit, já si tu důležitě pamatuju, ale prostě to byla třeba ta nejlepší hra na světě, jakou jsem mohl kdy hrát, pane bože, jo, musím ho vysprchovat, takže bráško, tady máš, tady pořádně sebe smějeme ty bublinky, ježiš, ty jsi tady vykakal. Hovínko se tady vykakalo, tak to musíme. Počkej. Tak, co bych s tebou dále udělal? Že bychom buď ti můžeme dát heal potion, ale zatím jsi v pohodě, tady můžeme jít rád hry, tady můžeš jít spát, když zhasneme lampu, tak pouspí, jasně, tady se nám doplňují energie, takže já trošku počkám. Jo, počkej, jdeme ven. Jsme venku, to je krásný. Jsme na zahradě a tady můžeme, jasně, tady můžeme hrát fotbal, tady můžeme někomu zavolat. Jasně, já se potřebuji třeba trochu vošát, můžeme jít dokonce řídit a máme tady našeho kolegu máme v autě. Hustý, jdeme řídit a nevím kam sakra jedeme, ale hrajeme hry, za který máme peníze a za ty peníze si pak můžu kupovat lepší a lepší věci sakra, ty kokos Pou, tak ty seš... Ty jsi příšadej řidič. Do prčic, tak to moc asi jako coinu mi nebudu, protože Pou neumí teda řídit zase tak dobře, jak jsem si myslel. A kam... Ježišmarja, Pou, dávej pozor na sakra na cestu. Vypadli jsme z auta. Dáme se ještě jednou. Musím se dostat trochu dál, jo, jako Pou. Protože já chci mít víc a víc coinů a za ty coiny si pak můžu kupovat lepší věci samozřejmě. A pak si potřeba nakoupit... To hovno neumí absolutně řídit. Jdu pryč, kašlu na tebe, Pou. Hele, tady máš balonek. Na, můžeš si hrát tady s balonkem. Jak se pojem koukat, to je cool. No, počkej, já mám 328 coinů a tady si můžu koupit jasně outfit. Že bych si koupil nový out. Já si koupím outfit policie. Brown, dáme třeba oranžovej. Jo, aha, to si koupit ještě nemůžu, tady je docela jako hodně outfitů, ale jakoby já zase nemám ty levely na to vůbec. Co bych si přebarvil? Jasně, si můžu přebarvit na jinou barvu za 200, ale to by přijde docela zbytečný, sakra, já se nechci... Počkej, dáme si masku, doufám, že... Yes. Sakra, protože to všechno od tak velkýho levelu, ty kokos, kde to mám nabrat, já mám sakra první level. Takže jdeme levelovat. Což znamená, že já potřebuju jít jídlo, chceš jídlo, na, vem si, můžu si něco koupit nějaký jídlo, že bych tady nakoupil nějaký jako třeba, nevím, candy, jasně nakoupím, já asi prvně bych to viděl, že budu nakupat jídlo, protože on jako docela rychle ví, co přichází o to jídlo. Okay. A jdeme do game room, games, to tady za hry, yes. Já jsem vždycky, si pamatuju, jsem hrál Skyjump a vždycky jsem se chtěl dostat co nejvíc ten šlo. Tak to nic, to je... Jo, vlastně, to je na... Takže, to tady všechno za hry. Já nevím, abych to možná asi viděl ještě na to auto. Nebo zkusíme tohle. Yes. Jo, jasně, já můžu takhle skákat jenom a op, jo. A sbírat coiny. Op, dolů, nahoru. Čekal jsem, že tohle bude trochu těžší hra, ale zatím se to zdá být úplně víc v pohodě. Op, ty krávo. Ten trošku zakřikl, že se to zabít v pohodě. Já jsem ještě jednu. Tohle je kámo tady nejjednodušší hra, zatím jsem teďka tady zkoušel. Aspoň tak zatím působí ta hra, že je jednoduchá, ale aby mě to zafukuje, mu nepřekvapilo, že tady budou nějaké těžké překážky, ty kokos. Hop, nahoru pojď a brachu, tak to bylo jen tak. To bylo fakt jako vochlu. Nahoru dolů. Šup. Zkusíme pokořit nějaký rekord. I když nevím, ty kokos, protože moje pozornost zatím. A i když zatím se zabít v klidu. Mi přijde, že to začíná zrychlovat a já přestávám, začínám vidět, protože mě už docela z toho...
bolí oči, ale mám level up. Yes, mám level up. Konečně druhý level. Že bychom ti dali lampu? Nechci si jít vyspat. Energie máš docela na rozdávání ještě. Já tady pošimrám, no jo. Jdeme se pojat ven. Hele, mrak. Jo, jasně, můžu zalít kytičky, aby mi začaly růst a dostanu za ně coiny. Yes. Jo, já mám jako jasný, hrajem fotbal, takže já mám střílet. Jakoby zdá se to jako docela dobrý brankář, ale teď už ho nechytil ten gol. Nice gol, to jsem vždycky jenom coin, to je trapný, já jsem chtěl třeba víc coinů, op, nice, další gol, co tady dál? Garáž můžeme řídit, house, můžeme jít do baráku, jo, to je, že jsme zpátky. Nechceš vyčistit a těm namidlím, jen tak jako for fun a nádej si vajíčko. Doufám, že ti chutnalo vejce. A já bych to asi udělal tak, že se pojďme tady dále zahryt, že tady jsou ještě, jasně, find pou, to bude jednoduchý, prostě máme si zapamatovat, kde je pou. Tady je pou, paráda. Prej, to bude jednoduchý a mezi tím jsem to pokadil. Pou je tady, paráda. Zase hovno pou, jasný, teďka už je to jednoduchý, nezapamatovat. Pou. Pamatuju to správně, jo, dobrý. Počkej, teď jsem nechtěně mrkl a furt to dá. Tady je pou. Ne, tady je hovno. Já chci jinou hru, já chci třeba hru, já nevím, že bychom házeli na koš? Počkej. Tak, a trefím to tam. Hop. Yes, mám tam první koš, sakra, pou. Jo, ale ty chceš ještě střílet dále na ten koš. Tak já ti to jako rád dopřeju, víš co? Tak nic, tak mi to trošku vypadlo ven. Aha, já mám prostě střílet na čas a... No jasný, brácho, no jasný. Teďka to docela daleko, teďka nevím, jako jestli tam až dostřelí, víš co? Pojď, krása. Jo, jasně, já když se trefím, tak vždycky dostanu čas navíc. Ale za to dostám kámen 5 mincí, to je sakra slabý a kráva, že za to dostanu 5 mincí. Za tu moji snahu, ty kokos tady venku. Hej, můžeš si trefit konečně. Já zkusím přestřelit úplně do dálky, kdybych trefil toho mýho mazlíčka. Ne, dobrý, můj čas je u konce, ale mám 7 coinů, jo. To se jako, nesmím stěžovat. Jako od minula tady přidali fakt strašně moc her, tak jakoby už je to 7 let zpátky, co jsem to hrál, víc co. Ale přidali to strašně moc her a já mám 526 coinů, wow. Docela dost coinů, ty vole, však jsem dostal poslední coiny, mám 96 coinů. To je jako, a tady shop, jasně, tady si můžu koupit wallpapers, si můžu, aha, to je od levelu 4. Já to by šlo. Co si můžeš koupit? Pou, jasně, tebe si můžu přemalovat, pou, showers, to je všechno váš od velkého levelu, já se můžu zase levelu i za kameru, aby nějaký levely měl vůbec. Dámy a pánové, díky moc, že jste tohle video koukali, já doufám, že vás bavil, si jo, podpořte lajkem a sdílením a jestli chcete pokračování z téhle série pou, a tak mi to napište do komentu, dejte like, mějte se krásně a čus.